Diana Šumová po porážce tady na ITF turnaji Maha Lake Open 2018, když podlehla ve finále kvalifikace francouzské hráčce Irině Ramia-Lisonové v poměru 0-6 a 2-6, tak Diano, jak byste to zhodnotila? Zápas byl hodně rychlej, dost na jednu stranu, soupeřka hrála hodně dobře, je hodně vyhraná. Co jsem se koukala, tak turné letos už vyhrála dva, teď poslední turné semifinále ve Švédsku, takže hrála slušně a mě to moc nešlo, možná i kvůli tomu, že ještě nejsem dost rozehraná, vlastně, já nevím, jestli to je druhý turnaj teďka v létě, a takže pomalu se to nějak rozbíhá. Co rozhodlo v dnešním zápase? Já myslím, že gamy byly dost vyrovnané, většinou byly po 30 nebo i nějaká zhoda třeba, občas to bylo rychlejší, ale jinak já jsem hodně chybovala, dělala jsem moc chyb, ona nechybovala. Překvapila vás něčím soupeřka? Jsem ji vůbec neznala, takže mě možná mohla překvapit ve všem a zároveň v ničem, ale hrála slušně, na to, jak byla malá, taky to docela letělo, zahrála nepříjemný podnohy a potom se to šla ukončit. Mohlo se na vašem výkonu projevit i to, že jste vlastně včera sehrala k večeru těžký zápas proti české krance Anet Labutkové, kde jste rovněž jste to otáčela, tak mohlo se to teda projevit? No, určitě tím, že to je první zápasy na hře, po kterých je člověk vždycky hodně rozbitej, tak i vlastně, že to bylo první kolo kvalifikace a ještě k tomu třísetový zápas, tak to přeci jenom stálo nějaký síly a to tělo to cítilo, že jsem byla neúplně taková uvolněná dneska, trošku to drhlo sem tam, takže určitě tam něco bylo. Jak ten zápas proti Anet probíhal z vašeho pohledu? Já jsem z začátku první se byla strašně nervózní těma nenahranýma zápasama, ale v druhém setu už to bylo trošičku lepší, a stejně jsem měla hodně stuhlou ruku. A tak to bylo takový, i ty míčky myslím tady hodně lítají, takže i to je to. My jsme naposledy dělali rozhovor v Trnavě. Po Trnavě jste vlastně absolvovala pouze jediný turnaj, a to v Německu 25 000 ve Wiesbadenu, kde se skončila ve finále kvalifikace proti dánské hráčce Karen Baritzahové v poměru, kdy jste prohrála 2x3-6, tak jak to tam ten zápas probíhal? Já myslím, že to bylo možná trošku podobné, stejně jako dneska. I ta v tom Německu hráčka, i ta dnešní byly slušný hráčky, dobře hrajou, nepříjemně. Dneska z Jouba umisťují to, hrajou aktivně, není to, že by to jenom pinkali zpátky nějak pasivně, takže obě dvě byly hodně nepříjemné. Ta v tom Německu hrála taky hodně slušně, vlastně tam jsem měla 2-0 a potom ona hrála furt to stejný. Já jsem tam občas zahrála skvělý úder, prostě jsem mu přehrála jasně, ale nebylo to stabilní, bylo to pár míčků super a potom temno. A jak se vám to hrálo v tom Německu? A jak se vám tam líbilo? Tak určitě se mi tam líbilo, bylo to fajn, byli jsme tam jenom asi 3 dny, ale první kolo jsem tam zahrála slušně, jsem měla trošku slabší stoup, nebo slabší, nebyla tak silná, jak ta následující, ale to v tom druhém kole byla silná hodně a tady, ta dneska byla taky hodně dobrá. A poslední otázka, jaké jsou další vaše nejbližší plány? Pokud bude všechno v pořádku, tak bych měla jet Přerov příští týden. Tak jo, díky a přeji hodně štěstí.